Doma Niko, dělaniko, dneska kuřecí narážky, ale můžete klidně použít jakýkoliv líbový maso. Hovězí se moc nehodí, protože ta úprava trvá díl, ale klidně kotletu. Občas to dělám i z kotlety, není to žádný problém. Tady už jsem si to nakrájela, je potřeba to nakrájet na malinký kostičky. Přidám lžičku soli nebo lžičku a půl. Případně pak přidám, až ochutnám, pepř. To pepře celkem dost, protože tím, že se to naředí pak trošku, tak se to tak jako snese. Teďka bych přidala ještě sušený česnek, ale jelikož tady mám teďka medvědí česnek, tak si tam nakrájím ten. Tady mám nakrájenou jarní cibulku, takže šup s tím rovnou do toho. Tady mám trošku hladkolisté petrželky. Tak tu si tam šoupnu taky, stonek si hodím do vývaru. A tady mám ten dneska nazbíraný medvědí česnek. Samozřejmě ten nemáme celoročně, že jo? Takže já si z něho dělám věci různý. Takže sušený česnek. Nedoporučuju čerstvej, protože přece jenom v tom má trošku ostrou chuť. Ale pokud si tohle uděláte dneska, tak zítra máte rychlou večeři, nebo i pozítří, nebo prostě kdykoliv, protože to celkem vydrží naložený a můžete si to nechat třeba z neděle takhle nachystaný, kdy máte čas, a pak dva dny večer dělat po práci. Můžete si to dělat po práci, prostě je to pak opravdu rychlá večeře a milují to děti, nebo aspoň moje, jo, a všechny, co to jedli, tak taky říkali, že jo, takže asi dobrý. Do tohohle, do té směsi, kterou si promíchám, tak jak to je. Už ten česnek tam strašně pěkně voní, jo, ten medvědí, ale fakt je to jedno, jo. Můžete si tam přidat i jakýkoliv bylinky, které máte rádi. Můžete klidně přidat i trošku sojovky, jo. Pokud ve vaší rodině se trošku jde Asie, tak určitě i to je fajn. Ale já mám tohle ráda prostě do klasiky. Tak, přidám dvě vajíčka. Promíchám, abych to měla fakt všechno obalený. Záleží, pokud byste měli větší množství, můžete přidat samozřejmě víc vajíček, že jo, víc všeho, to je jasný. Já tady mám, nevím, něco přes půl kila masa, asi 3/4 kila. Já to úplně nevážím. Já od velka si vidím ty porce, které se u nás sní. Tak, jakmile to mám takhle, tak já osobně si prostě líznu. Takže za mě soli dost. Není potřeba přidat. A teďka se do toho dává škrob. Kukuřičnej, bramborovej, nebo já tady mám teda tapiokovej. A musí to být kašová konzistence, jo. Takže já pravděpodobně stejně ještě jedno to vajíčko přidám, protože pak potřebujeme, když se na pánčku budou klást ty hromádky, aby vlastně bylo i něco mezi tím masem, jak kdyby, jo. Aby se to maso nerozdělilo na kousky. Takže já si šoupnu ještě jedno vajko. Tak a teďka, buď to si to necháte takhle, nebo si do toho přidáte trochu strouhaného sýra. No a já samozřejmě znáte mou lásku k sýru, takže já tady mám prostě nastrouhanou goudu, ale výseč, jo, ne čtveratou goudu. Ale zrovna v tomhle případě bych se nebála ani sýru nějakého hrátého ze supermarketu. Dejte si podle chuti, my tam máme rádi sýra hodně, protože on tam krásně se vevnitř tak jako rozpustí, mírně to zvláční celý. Takže zamíchám tam ještě ten sýr. Jo, viděli jste, kolik toho sýra je, ale když se to promíchá, tak nakonec to nějak jako sýrový není, že jo? A takhle si to naložený můžete nechat v lednici opravdu, teda samozřejmě zakrytý, opravdu klidně 2-3 dny. Není to žádný problém a ukážeme si pak smažení a servis. A já už si jdu ty naše narážky smažit, takhle mám tu směs od státou, jakoby ze včera, a jdu na smažení, takže rozpálím si pánvičku a budu si dělat takový malý bobánky. Normálně lžící. To tam takhle pošlu. Jak to chytnu, tak to leží, tak se to tam sází. Ty kopečky, oni se samozřejmě rozjedou pěkně. Musíte, můžete i vy takhle mírně poupravit.
A teďka je budu smažit z každé strany. Já teda to mám teďka vytažený z ledničky, takže to bude trvat trošku díl. Jinak si to nechávám venku z ledničky už třeba hodinu předem a teď tady jsem dělám jiné věci, takže jsem na to zapomněla. Takže mě to bude teďka trvat asi tak, nevím, 4 minuty z každé strany. Poznáte to tak, že prostě ta barva bude hezká, když se nazvednete. Takže já smažím. No a já se jdu podívat, jestli můžu otáčet. Ono to zpevní, takže vůbec nemusíte mít strach z toho, že se to rozpadne. Mám otočeno a teď si to dosmažím. Případně pak ještě pro barvu můžu vrátit na chvíli na tu stranu, na kterou jsme to měli. A v tuto chvíli je důležité, aby to bylo prosmažené. Já si to teďka dám tady odkapat na papírový ubrousek a můžeme jít servírovat. Vám si dodělám tu kaši tady a můžeme jít na to. No a takhle jednoduše si tady krásně naservíruju ty naše krásné radášky, chcete-li řízečky, a přeju vám dobrou chuť.